Už jsme si říkali, že v Microsoft Teams toho zvládnete spoustu. Volání, četování nebo třeba sdílení dokumentů. A možná se tedy ptáte, jakýže je rozdíl mezi Microsoft Teams a třeba takovým Skypem pro firmy nebo OneNotem. Proto se podíváme na prostředí Microsoft Teams detailně a zjistíme, v čem se liší a co nového vlastně přináší. Pravděpodobně i vy na denním pořádku pracujete s nejrůznějšími aplikacemi a programy a výhodou Microsoft Teams je právě to, že je propojuje na jednom místě. Ukažme si to na našem projektu na angličtinu. Tým k projektu na angličtinu má pod sebou 4 kanály. A každý jednotlivý kanál má potom své specifické záložky, které se pojí k jeho obsahu. V prvním kanálu máme obecné informace o našem projektu. Máme ho propojený třeba s Plannerem, kde máme rozplánované úkoly, a s OneNotem, kde máme rozepsanou strukturu našeho projektu. Do první kapitoly pak máme vloženo třeba YouTube video, které je klíčové pro naši práci. V druhé kapitole máme PowerPointovou prezentaci a ve třetí máme Wordový dokument a OneNotový sešit, kde máme uvedené informace o roli Spojeného království v Evropské unii. Velmi užitečné také je, že tím, jak je tým strukturovaný, můžeme se v rámci třetí kapitoly vrátit zpátky do konverzace a začít diskutovat o tom, co se pojí pouze k třetí kapitole a nerušit tak ostatní, kteří pracují na ostatních kapitolách. V desktopové verzi Microsoft Teams se také můžeme sejít a diskutovat věci hned. Stačí kliknout na tlačítko Sejít se hned v dolní části stránky. Můžeme se tedy sejít hned, anebo můžeme naplánovat schůzku. Stačí vybrat datum a čas, pojmenovat schůzku a poté pozvat uživatele. Pak už jen stačí kliknout na tlačítko Naplánovat schůzku. Když se přepneme na kartu schůzky, vidíme, že schůzka už je zde uvedena a my se k ní můžeme připojit. Schůzka je sice naplánovaná až na zítra, ale podívejme se, jak to prostředí vlastně vypadá. A můžeme si nejen volat. Ke schůzce si můžeme psát i poznámky, nebo třeba sdílet obrazovku pomocí třetího tlačítka zleva pod našimi iniciály. Ostatní účastníci hovoru tak uvidí naši plochu a my jim tak můžeme ukázat třeba text, který chceme, aby viděli, ukázat jim novou vlastnost v programu, který neznají, a nebo jim pomoci vyřešit nějaký problém na dálku. V Microsoft Teams si ale můžeme psát i soukromně, mimo naše týmy. Stačí kliknout na kartu Chat, kde se nám zobrazí naše kontakty a konverzace a my si zde můžeme napsat, zahájit videohovor, hovor a nebo přidat další účastníky. Myslím, že využití Microsoft Teams je nyní zcela jasné. Můžeme zde vytvářet týmy a komunikovat buď v rámci nich, nebo soukromně. Microsoft Teams je také propojený s nejrůznějšími aplikacemi a my tak máme všechno na jednom místě. Můžeme vytvářet schůzky, můžeme telefonovat a společně tak v komplexním prostředí vytvářet skvělé věci.